Bílého domu, na druhé straně snaha se od Michaela Flynna distancovat. Jeden z bývalých nejvýše postavených členů vstupuje do budovy soudu, aby se přiznal, že lhal FBI. Vyšetřovatelé tímto krokem vstupují přímo do nejbližšího okolí prezidenta. Se možného spiknutí jeho ochota spolupracovat pro prezidenta právní zprávu. In Flynn, just made the master key that unlocks the doors to the campaign that Donald Trump was running, to the transition period of Donald Trump, and to the time that he was National Security Advisor. Flynn se po volbách a před inaugurací podle soudního spisu mimo jiné pokoušel přesvědčit Moskvu, aby nereagovala na tehdejší Obamovy sankce, uvalené po ruské vměšování. A to s vědomím dalších lidí Trumpova štábu. Byl mezi nimi podle médií i prezidentův zeď Jared Kushner. Mé přiznání viny a dohoda spolupracovat s kanceláří zvláštního prokurátora odráží rozhodnutí, které jsem učinil v nejlepším zájmu své rodiny a země. Přijímám plnou zodpovědnost za své činy. Není jasné, proč Flynn o svých kontaktech s ruským velvyslancem lhal a jestli tak činil z vlastní vůle. A vkrádá se i klíčová Russians. Randall Eliasson se jako prokurátor zabýval právě kriminalitou tzv. Bílých límečků. Podle něj je konec vyšetřování nedohlednu a Flynn.